Dobrý večer všem. Dnes se pouštíme do zkoumání jednoho z nejúžasnějších a nejtrvalejších aspektů starověké řecké kultury, jejich panteonu bohů a bohyň. Řecký panteon je mnohem víc než jen sbírka božstev. Je to bohatá tapisérie utkaná mýty, vírou a kulturními hodnotami, které hluboce ovlivnily nejen Řecko, ale i velkou část západní civilizace. V jádru se starořecký panteon skládá především z 12 hlavních bohů a bohyň známých jako olympionici, kteří prý sídlí na majestátní hoře Olympus. Zatímco těchto 12 božstev mělo značný význam, bezpočet dalších menších bohů, bohyň a mytických bytostí obývají řeckou mytologii a prohlubují její složitost a bohatství. Mytologie byla základním aspektem starověkého řeckého života, který poskytoval vysvětlení přírodních jevů, lidského chování a společenských hodnot. Tyto mýty často zobrazují bohy, kteří interagují s lidmi, předávají jim morální lekce, slouží jako zábava a poskytují vhled do světa. Postupem času byly tyto příběhy zaznamenány v textech jako Hesiodova Theogonie a Homérova Iliada a Odyssea, což zajistilo jejich zachování pro budoucí generace. Náboženské praktiky ve starověkém Řecku zahrnovaly rituály, oběti a svátky věnované bohům. Chrámy, jako například Parthenon zasvěcený Aténě, sloužily nejen jako místa uctívání, ale také jako vyjádření občanské hrdosti a identity. Panteon řeckých bohů hluboce ovlivnil umění, literaturu a filozofii v celé historii. Témata hrdinství, tragédie, lásky a morální nejednoznačnosti, nalezená v řeckých mytolech, inspirovala nespočet děl v různých formách, od klasických soch až po moderní literaturu a film. Struktura panteonu navíc odráží společenské hodnoty starověkého Řecka, klade důraz na rodinné vazby, společenství a spletitý tanec mezi osudem a svobodnou vůlí. Na závěr lze říci, že antický řecký panteon představuje mnohem více než jen sbírku božstva. Stělesňuje hodnoty, přesvědčení a kulturní identitu starověké civilizace, která dodnes rezonuje. Když se ponořím hlouběji do mýtů a příběhů spojených s těmito bohy a bohyněmi, získáváme cenný vhled do samotné lidské zkušenosti. Doufám, že tento úvod podnítil váš zájem o zkoumání bohatého a podmanivého světa starověké řecké mytologie. Řecká mytologie představuje hluboký a složitý systém příběhů, které utvářely kulturní identitu, náboženské zvyklosti a umělecké projevy starověkého Řecka. Slouží nejen jako odraz řecké společnosti, ale také jako základní prvek v tapisérii západní literatury a filozofie. Kořeny řecké mytologie sahají hluboko do historie a sahají až k prehistorickým civilizacím v Egejském oceánu, zejména k Minojcům a Mykánům, mezi lety 3000 př.L. a 1100 př.L. Tyto rané kultury se zabývaly polyteistickým uctíváním různých přírodních božstev a duchů představujících prvky a životně důležité aspekty života. Archeologické důkazy, jako minojské fresky a myké lineární tablety B, manifestují rané náboženské praktiky a úctu k božským bytostem, které prostupovaly jejich společností. Zpočátku byly mýty součástí ústní tradice, kterou po generace předávali vypravěči známí jako rhapsody. Toto předání bylo klíčové pro zachování mýtů, které byly často přizpůsobivé a umožňovaly regionální variace. K významnému posunu došlo kolem 8. století před naším letopočtem, kdy se objevila psaná literatura z básníků jako Homér a Hesiod. Homérovy epické básně Iliada a Odyssea vytvořily narrativní formy a témata, která by hluboce ovlivnila následnou literaturu. Mezitím Hesiodova Theogonie nabízela genealogii bohů a organizovala jejich vztahy a hierarchie, což pomohlo kodifikovat řeckou mytologii a učinit ji přístupnější širšímu publiku. Řecká mytologie se prolíná s každodenním životem starověkých Řeků, ovlivňuje jejich náboženství, svátky, umění a filozofii. Například olympijské hry oslavovaly Dia, hlavního božstva, zatímco divadelní vyprávění často začleňovala mytologická témata a zkoumala morální dilemata a lidské zkušenosti. Řecký panteon se skládá především z olympioniků, 20 hlavních bohů a bohyň, které vládnou z hory Olymp. Ústředním bodem tohoto panteonu je Zeus, král bohů, ovládající autoritu, řád a spravedlnost. Jeho protějšek Héra slouží jako královna bohů a bohyně manželství a rodiny, často líčené jako pomstychtivé vůči Diovým četným nevěrám.
Jako pán moře stělesňuje Poseidon chaotické a nepředvídatelné přírodní síly, uctívané i obávané námořníky. Jeho protějškem v zemědělství je Demeter, jehož správcovství nad plodinami a plodností odráží přirozené životní cykly. Athéna, bohyně moudrosti a válčení, je příkladem intelektu a strategie, která se vynořuje z Zeova čela, zatímco její bratr Apollo představuje umění, uzdravování a harmonii slunce. Dionýs, bůh vína a veselí, stělesňuje dvojí povahu civilizace a chaosu s festivaly oslavujícími extázi a komunální radost. Ares přitom stojí jako stělesnění brutálních aspektů války, v ostrém kontrastu se strategickou zdatností Athény. Afrodité, bohyně lásky a krásy, vyvolává mnoho složitostí vášně a touhy. Héphaistos, řemeslníka bohů, představuje tvořivost a řemeslnou zručnost, často zobrazován jako zkušený kovář navzdory svým fyzickým nedokonalostem. Hermes, vychytralý posel, předsedá obchodu, zlodějům a cestovatelům, slouží jako průvodce podsvětím a zároveň představuje komunikaci a přechod. Řecká mytologie prostřednictvím těchto rozmanitých božstev zkoumá základní témata, která rezonují s univerzálními lidskými zkušenostmi, od lásky a konfliktů až po zradu, ambice a hledání poznání. Hlavní mýty jako trojská válka shrnují příběhy o lásce, pomstě a hrdinství, v nichž vystupují ikonické postavy jako Achilles a Hektor. 12 pracovních sil Heraklů vyzdvihuje témata síly a vykoupení, zatímco palčivý mýtus o Persefoně ilustruje pouto mezi matkou a dcerou a cyklickou podstatu života a růstu. Odysej podrobně popisuje Odysseova dobrodružství a zkoušky v jeho snaze vrátit se domů s důrazem na věrnost, důvtip a boj proti osudu. Kulturní přenos těchto mýtů byl usnadněn různými formami umění, včetně keramiky, sochařství a divadla. Dramatici jako Aeschylus, Sofokles a Euripides vdechli těmto příběhům život a pěstovali hluboké spojení mezi publikem a morálními a filozofickými otázkami zakotvenými ve vyprávění. Řecká mytologie představuje monumentální odkaz, utvářející naše chápání vyprávění a kulturních hodnot. Spojení historie, náboženství a umění v rámci těchto mýtů poskytuje zajímavou optiku, jejímž prostřednictvím lze zkoumat jak starověkou řeckou civilizaci, tak základní prvky lidské zkušenosti. Jak pokračujeme ve studiu těchto mýtů, odkrýváme vrstvy významu, které silně rezonují v současné společnosti. Ve starověké řecké mytologii sídlí hlavní bohové a bohyně známé jako Olympionici na hoře Olymp, která je považována za nejvyšší horu Řecka. Toto majestátní místo je považováno za ráj, kde bohové žijí v nádheře, odděleně od smrtelné říše. Hora Olymp je často zobrazována jako místo velké krásy a klidu, kde bohové drží dvůr a hostinu a slouží jako jejich domovská základna pro interakci s lidmi a světem. Tradiční počet 12 olympských bohů je spíše symbolický než neměnný. Toto číslo se stalo standardním znázorněním hlavních božstev v řeckém panteonu, i když existují odchylky a několik dalších bohů je někdy zahrnuto nebo nahrazeno různými mýty nebo oblastmi. Původ 12 olympioniků může být spojen se strukturou společnosti a kultury ve starověkém Řecku, kde tito bohové představovali různé základní aspekty života, přírody a lidského chování. Tento panteon umožňoval širokou škálu božských zásahů v osobních i společných záležitostech, které odrážely složitosti lidské existence. Zatímco identifikace 12 olympioniků je nejběžnější, různí jiní bohové a bohyně hráli důležitou roli v řecké mytologii, včetně titánů, prvotních božstev a místních či méně známých bohů, což odráží bohatou a rozmanitou povahu starověkých řeckých náboženských praktik a přesvědčení. Panteon 12 olympioniků symbolizuje nejen základní prvky, které řídí vesmír, ale také propojenost života, přírody a lidských záležitostí ve starověkém řeckém myšlení. V bohatém gobelínu řecké mytologie vyčnívá Zeus jako nejpřednější božstvo, stělesňující autoritu, moc a odpovědnost nad vesmírem a nad vším, co ho obývá. Zeus, často považovaný za krále bohů, předsedá hoře Olympu, božskému domovu Olympanů. Jeho role není pouze ceremoniální, je základem pochopení řeckého přesvědčení o vládnutí, pořádku a morálce. Jako nejvyšší božstvo řeckého panteonu symbolizuje Zeus řád a kontrolu nad božskými i pozemskými říšemi.
Je líčen jako impozantní postava, charakterizovaná robustní postavou a rozevlátým vousem, který vyjadřuje moudrost a zralost. Jedním z jeho nejznámějších symbolů je blesk, zbraň nesmírné síly, která slouží jako důkaz jeho schopnosti ovládat bouře a předvádět spravedlnost. V umění je často zobrazován vedle orla, svého posla a dubu, uctívaného pro jeho sílu a dlouhověkost. Hora Olympus, kde sídlí Zeus a ostatní bohové, není pouze fyzickým místem, představuje konečnou říši božské autority. Stělesňuje odloučení od lidstva a přesto zůstává hluboce provázána se smrtelnými aférami prostřednictvím Diových intervencí. Ve své funkci boha zákona a pořádku vnáší Zeus stabilitu do často vrtošivé a hádavé povahy ostatních božstev. Jeho úsudky jsou považovány za spravedlivé, i když se mohou přiklonit k protekcionářství, zejména pokud jde o jeho vztahy a zájmy. Často působí jako arbitr ve sporech mezi bohy a lidmi, což odráží jeho roli strážce společenského pořádku a přirozené spravedlnosti. Diův sňatek s Hérou, bohyní manželství, rodiny a porodu, je výrazným tématem četných mýtů, které zdůrazňují složitosti božských vztahů. Jejich svazek má sice váhu autority, ale zároveň se vyznačuje vřavou a sváry. Héra se často potýká s Diovými četnými nevěrami, které vyvolávají intenzivní žárlivost a vztek. Jedním z významných příkladů tohoto bouřlivého vztahu je Hérajno pronásledování Heraklase, poloboha Diova syna a smrtelného Alkmene. Héra, poháná žárlivostí, podněcuje v Heraklesově životě obtíže a ilustruje její pomstychtivost tváří v tvář Diovým zradám. Navzdory těmto výzvám je Héra zobrazována jako mocná bohyně sama o sobě, stělesňující věrnost a posvátnost manželství. Její mazanost a síla jsou odhaleny v několika mýtech, jako je příběh Jablka diskordu, kde soupeří s Aténou a Afroditou o krásu, což nakonec vede k trojské válce. Navzdory sváru existují případy, kdy Zeus a Héra spolupracují a posilují své role jak partnerů, tak rivalů v Panteonu. Společně předsedají svatebním obřadům, stělesňujícím ideály manželství a rodinných pout, které definují řeckou kulturu. Jejich vztah slouží jako komplexní průzkum věrnosti, lásky a následků zrady. Dalším kritickým aspektem Diova charakteru je jeho role dobyvatele Titánů, který představuje klíčový okamžik v řecké mytologii. Titanomachy, velká válka mezi Olympioniky a Titány, slouží jako kulisa pro Diův vzestup k moci. Titáni v čele s Kronusem, Zeovým otcem a impozantní vládcem, dříve vládli kosmu. Kronus, pohlcený strachem, že bude svržen svým potomkem, spolkl každé dítě při narození. Nicméně Rea, neschopná vydržet ztrátu svých dětí, zachránila Dia tím, že ho ukryla v jeskyni na Krétě, kde dospěl. Po dosažení dospělosti Zeus zorganizoval vzpouru proti Kronusovi a úspěšně osvobodil své sourozence, Hézu, Héru, Demetera, Poseidona a Hádese tím, že oklamal Kronuse, aby je vyvrhoval. Tento akt vzdoru připravil půdu pro dramatický konflikt mezi Titány a nově sjednocenými Olympioniky v čele s Diem. Titanomachy byl nelítostný boj, který trval 10 let a vyvrcholil triumfem Olympioniků. Zeus využil síly svého blesku, ukovaného Kyklopy, a využil strategické vynalézavosti, aby porazil Titány, čímž posílil význam jednoty mezi bohy. Po svém vítězství byli poražení Titáni uvězněni v Tartáru, hluboké propasti určené k potrestání bezbožných. Toto rozhodné vítězství upevňovalo Diovo postavení nejvyššího vládce bohů a nastolilo v kosmu nový řád. Diův charakter stělesňuje složitosti a duality přítomné v řecké mytologii, podstatu autority, spletitosti vztahů a věčný boj mezi chaosem a řádem. Jako vládce hory Olymp představuje ideály spravedlnosti a kontroly, zatímco jeho bouřlivé manželství s Hérou ilustruje emocionální výzvy, které jsou vlastní moci a věrnosti. Navíc jeho status dobyvatele Titánů vyzdvihuje témata vzpoury a nastolení spravedlivého řádu ve vesmíru. Vyprávění kolem Dia zprostředkovávají nadčasové lekce o vůdcovství, loajalitě a morálních dilematách, s nimiž se setkávají jak bohové, tak smrtelníci. Prostřednictvím svého mnohostranného portrétu nabízí Zeus vhled do kulturních hodnot starověkého Řecka a způsobů, jakými se snažili porozumět složitostem svého světa. Héra, známá jako královna bohů, zaujímá v řeckém panteonu významné a uctivé postavení.
Jako dcera titánů Kronos a Rhea má nesmírnou moc a důstojnost a zdědila rysy, které odrážejí jak její královské postavení, tak složitý charakter. Héra, často zobrazovaná jako majestátní žena, je ozdobena korunou nebo diadémem, který značí její suverenitu. Její krásu doplňuje její spojení s pávem, znakem pýchy a půvabu a krávou, která značí plodnost a mateřství. Tyto symboly posilují její role nejen jako bohyně manželství, ale také jako ochranitelské postavy pro ženy, stělesňující výchovné aspekty rodinného života. Héra stělesňuje dvojí povahu, i když je silně ochranářská a pečující, je také rychle rozlobená a pomstychtivá. Její silný smysl pro spravedlnost je hluboce provázen jejími názory na věrnost a posvátnost manželství. Tato složitost se projevuje nejnákladněji v jejich reakcích na Zeovi četné nevěry, které nejen provokují její žárlivost, ale také ilustrují hluboký emocionální zmatek spojený s jejím charakterem. Jako typická postava manželské oddanosti často přijímá přísné tresty na ty, kdo tuto posvátnost ohrožují, a vrhá světlo na temnější stránky jejího božství. Héřina primární doména zahrnuje instituci manželství, kde je uctívána jako strážkyně rodinných pout. Její chápání manželství je provázáno s loajalitou a často je vyvolávána ve svatebních obřadech a obřadech plodnosti, aby požehnala svazkům a zajistila jejich úspěch. Její ochranářský instinkt přesahuje její vlastní manželství se Zeusem. Zasazuje se o manželskou věrnost a rodinnou harmonii v širším měřítku, což jí staví do role ústřední postavy žen hledajících vedení a podporu. Její postava však nejvíce září v jejich pomstychtivých činech proti Diovým milencům a nemanželským dětem. Jedním z význajných příkladů je potrestání Herakla, syna Dia a smrtelného Alkmene. V aktu žárlivosti posílá Héra hady, aby zabili malého Herakla, což dokládá její odhodlání trestat ty, kteří ohrožují její autoritu a důstojnost. Po celý jeho život stále obtěžuje a znepřáteluje si Herakla, stělesňuje téma božské odplaty a důsledky Diových zrad. V dalším pozoruhodném mýtu Héra trestá nymfu Echo za to, že pomáhá Dovi v jeho nevěře. Prokletí Echo, aby jen opakovala slova ostatních, což je odrazem její pomstychtivosti a touhy po kontrole. Tyto příběhy jsou příkladem toho, jak Heriny činy často slouží jako varovné příběhy o nebezpečí zrady, nejen v souvislosti s jejím sňatkem, ale pro každého, kdo se vetře proti božímu řádu, který prosazuje. Heriny styky s jinými bohy, smrtelníky a zejména s jejím manželem Dia jsou ústředním bodem její identity. Jejich manželství je plné napětí, poznamenané Zeovými zradami a Hérinou prudkou žárlivostí. Navzdory konfliktu existují okamžiky spolupráce a vzájemného respektu, které odrážejí složitosti lásky, věrnosti a moci v jejich božském svazku. Ve vztazích s jinými božstvy slouží Héra často jako křídlák, který kontrastuje s jejich vlastnostmi. Například její dynamika s Aténou, bohyní moudrosti a válčení, zdůrazňuje pečující aspekt božství, zatímco její styky s Aresem, bohem války, ilustrují její nepohodlí s chaotickým násilím ve srovnání s jejím důrazem na rodinná pouta. Tato dynamika ukazuje nejen Herinu složitost, ale i spletitou síť vztahů, které definují olympskou hierarchii. Héřina role bohyně manželství a rodiny hluboce ovlivnila starověkou řeckou kulturu. Byla uctívána v různých chrámech, z nichž nejvýznamnější byl Heraion z Argosu. Festivaly jako Heraia odrážely témata ženskosti, síly a rodinných pout prostřednictvím atletických soutěží pro ženy a oslavovaly jejich zásadní roli ve společnosti. Jako patronka žen Héra sloužily jako postava posílení. Prosazovala hodnoty loajality a oddanosti, což z ní dělalo významnou postavu v životě bezpočtu řeckých žen. Její mýty podporovaly posvátnost manželství a zároveň poskytovaly rámec pro hledání spravedlnosti proti křivdám, posilovaly kulturní normy kolem věrnosti a rodinných povinností. Dědictví Héry sahá daleko za hranice starověkého Řecka, stále ovlivňuje literaturu, umění a kulturu v celé historii. Zůstává mocným symbolem manželství, věrnosti a ženské síly, stělesňující ideály i výzvy, které jsou vlastní rodinným vztahům. Příběhy a reprezentace Héry vybízejí k zamyšlení nad složitostmi lásky, věrnosti a lidské zkušenosti. Stručně řečeno, Héra stělesňuje mnohotvárnou povahu manželství, věrnosti a ženského posílení. Jako královna bohů představuje nejen posvátnost rodinných pout, ale také emocionální vřava, která vzniká ze zrady a žárlivosti.
Prostřednictvím svých nesčetných mýtů a vyobrazení slouží Héra jako připomínka mocných sil, které řídí lidské vztahy a podtrhuje důležitost uznání a uctění posvátnosti rodiny. V bohatém panteonu řecké mytologie se Poseidon vynořuje jako impozantní božstvo, uctívané a obávané jako bůh moře, zemětřesení a koně. Patří mezi 12 olympských bohů, syn titánů Kronos, Archea a bratr Dia a Hádů. Jako božstvo, které vládne nesmírnou mocí, hraje Poseidon zásadní roli ve spletitém gobelínu starověké řecké víry. Poseidon je často zobrazován jako robustní vousatá postava odrážející sílu a autoritu. Jeho nejznámějším atributem je trojzubcový oštěp, který symbolizuje jeho nadvládu nad oceány a turbulentními silami přírody. Vedle této impozantní zbraně je často ilustrováno ve společnosti koní, což vyzdvihuje jeho dvojí povahu jak mořského boha, tak božstva spojeného s jezdeckými aktivitami. Tato vyobrazení podtrhují jeho postavení tvůrce koní, často se mu připisuje příliv těchto majestátních tvorů. Poseidon stělesňuje složitou dualitu. I když může být pečující a životodárnou silou pro námořníky a rybáře poskytující výživu z moře, je stejně známý pro svou nepředvídatelnou povahu, schopnou rozpoutat prudké bouře a zemětřesení. Známý jako Zemi Shaker, jeho schopnost způsobovat seismické události přidává další vrstvu k jeho charakteru, což z něj dělá postavu úcty a respektu mezi starověkými Řeky. Tato dualita péče a zkázy dělá z Poseidona složitou postavu. Božstvo uctívané pro své dary, které se však bojí o svůj hněv. Poseidonovo panství zahrnuje všechny vodní plochy, od rozlehlých oceánů až po řeky a jezera. Kromě jeho autority nad mořem se jeho pravomoci vztahují na zemětřesení. Jako bůh zodpovědný za seismickou aktivitu klade Poseidonův vliv na pohyby země jeho kontrolu nad chaotickými prvky přírody. Koně, jeho role tvůrce koní posiluje jeho spojení se silou, rychlostí a zdatností. Poseidon je často zobrazován po boku těchto mocných tvorů, upevňuje jeho postavení ochránce válečníků a vozatů. Poseidon se významně objevuje v mnoha mýtech, které ilustrují různé aspekty jeho charakteru a významné motivy přítomné v řecké mytologii. Jedním z nejslavnějších příběhů je soutěž o patronát Atén mezi Poseidonem a Aténou. V tomto mýtu Poseidon udeřil do země svým trojzubcem a vytvořil pramen slané vody, nebo v některých verzích koně, jako dar městu. Naopak Aténa nabídla olivovník, který symbolizoval mír a prosperitu. Občané si nakonec vybrali dar Atény, což vedlo k Poseidonovu hněvu a odplatě proti městu. Tento mýtus nejen zdůrazňuje Poseidonovu rivalitu s jinými bohy, ale také odráží pokračující témata bojové síly versus moudrosti v řecké kultuře. V Homerově eposu The Odyssey hraje Poseidon klíčovou roli v Odysseově cestě domů. Poté, co Odysseus oslepí Poseidonova syna, kyklopského Polyféma, se Bůh stane pomstychtivým a odhodlaným učinit Odysseovi cesty zrádnými. Během vyprávění Odysseus čelí četným výzvám způsobeným bouřemi a překážkami vykouzlenými Poseidonem, které ukazují obrovskou moc boha nad námořníky a jeho nepředvídatelnou povahu. Dalším významným příběhem ilustrujícím Poseidonovu postavu je jeho výtvor prvního koně. Tento čin nejen upevňuje jeho postavení strážce moří, ale také jako patrona koňských dostihů a božstva uctívaného těmi, kdo hledali koně. Jeho vliv v obou oblastech, oceánských i pozemských, zdůrazňuje jeho mnohovrstevnatou povahu. Poseidonovy interakce s jinými bohy a hrdiny poskytují další vhled do jeho charakteru a dynamiky v řeckém panteonu. Přestože Poseidon zastává pozici jednoho ze 3 nejmocnějších bohů po boku Dia a Háda, jeho vztah k Zeovi může být sporný. Poté, co byli titáni poraženi, rozdělili si 3 bratři své říše mezi sebou. Zeus si nárokoval nebe, Hades dobyl podsvětí a Poseidon se stal vládcem moře. Navzdory této rovnováze občas vznikalo napětí, zejména během mocenských bojů nebo sporů o jejich příslušné oblasti. V rámci mýtů vede Poseidonova četná aférka s bohyněmi, Némy a smrtelnými ženami často k zrození silných polobohů nebo mýtických tvorů. Triton. Snad nejslavnější z Poseidonových potomků, Triton je často zobrazován jako mořský muž, který zní jako lastura, symbolizující jeho roli posla moře a postavy, která uklidňuje nebo rozvíří vody na příkaz svého otce. Polyfémos. Kyklop narozený Poseidonovi, jeho příběh v Odyssey ukazuje nejen důsledky Poseidonova hněvu, ale také hlubší konflikty mezi bohy a smrtelníky.
Ve starověkém Řecku byl Poseidon opatrován a obávaný jako božstvo, jehož temperament přímo ovlivňoval živobytí námořníků, rybářů a těch, kteří byli závislí na moři. Poseidon byl uctíván po celém Řecku, zejména v pobřežních komunitách. Poseidonův chrám v Sounionu, který se tyčí nad Agejským mořem, zůstává jedním z nejpozoruhodnějších míst, která mu byla věnována, a slouží jako místo, kde námořníci hledali jeho přízeň, než se vydali na cestu. Poseidonův charakter a mýty hluboce ovlivnily literaturu, umění a kulturu v průběhu dějin. Jeho reprezentace, majestátní, ale zároveň děsivá, rezonuje v mnoha dílech, od starověké keramiky zobrazující námořní bitvy až po moderní interpretace nabité v současné literatuře a ve filmech. Poseidon je v podstatě mnohotvárné božstvo představující rozlehlost a nepředvídatelnost moře. Jako bůh oceánů, zemětřesení a koní je příkladem složitých vztahů mezi lidstvem a přírodou. Jeho mýty objasňují témata rivality, pomsty, stvoření a úcty k silám, které vládnou světu. Poseidonova trvalá přítomnost v řecké mytologii slouží jako oslava krásy přírody a zároveň jako varovný příběh o hněvu, který z ní může vyplynout a upevňuje tak své místo v kulturním vědomí. V expanzivní říši řecké mytologie vyniká Aténa jako jedno z nejuctívanějších božstev, stělesňující moudrost, strategii a složitou dynamiku lidské ctnosti. Narodila se plně dospělá a obrněná z čela svého otce Dia. Její jedinečné začátky podtrhují její hluboké spojení s intelektem a porozuměním. Tento zázračný porod nejen znamená její božskou povahu, ale také její vznik jako symbol osvícení a racionálního myšlení v panteonu. Jako bohyně je Aténa považována především za stělesnění moudrosti, inteligence a strategického boje. Její atributy odrážejí hlubokou oddanost racionalitě a poznání. V uměleckých stvárnostech je často zobrazována jako majestátní postava, která má na sobě rozevláté roucho, helmu a štít, což značí její bojovou zdatnost a intelektuální hloubku. Mezi její nejznámější symboly patří sova, která představuje moudrost a je často spojována s jasným pohledem. Záštita, ochranný plášť zdobený hlavou gorgony. A olivovník, dar, který symbolizuje mír a prosperitu a spojuje ji s městem Atén, jejím hlavním bohoslužebným centrem. Kromě bojových ctností je Aténa oslavována jako bohyně řemesel, umění a praktických dovedností. Stělesňuje víru, že pravá moudrost přesahuje pouhé poznání. Projevuje se v praktickém využití a tvůrčích snahách. Její odborné znalosti se týkají zejména tkaní, což je dovednost, která představuje jak umění, tak domácnost ve starověké řecké kultuře. Jako patronka tkalců a řemeslníků se k Aténa často modlila za úspěch v řemeslné zručnosti. Její spojení s uměním podtrhuje hodnotu intelektuálních a praktických aktivit ve společnosti a odráží kulturní důraz na dovednosti a tvořivost jako zásadní pro pokrok a prosperitu. Přístup Atény k válčení se vyznačuje spíše taktickou genialitou a strategickým vhledem než náklonností k chaosu nebo surové síle, což ji odlišuje od Arese, boha války. Její moudrost často vrcholí její rolí stratéga, který mentoruje a vede hrdiny. V mnoha mýtech zasahuje během konfliktů, poskytuje cenný vhled a podporu těm, kteří jsou příkladem odvahy a intelektu. Jedna z jejich nejvýznamnějších rolí vyjde na světlo během trojské války, kde stojí na straně Řeků a nabízí svou strategickou moudrost hrdinům jako Odysseus a Achilles. Její chytré příspěvky, zejména početí trojského koně, ukazují její vynalézavosti a taktický vhled a upevňují její pověst boha chytrosti a předvídavosti. Dalším stěžejním mýtem je soutěž pro Atény, kde soutěží s Poseidonem o patronát města. Zatímco Poseidon nabízí slané vodě nebo koně, Aténa představuje olivovník, symbolizující mír a zemědělskou prosperitu. Občané si vybírají dar Atény, což vede k jejímu uctívání ve městě a zdůrazňuje triumf moudrosti a civilizace nad surovou silou. Aténiny nesčetné vztahy ilustrují její mnohostrannou povahu válečnice i mentorky. U Dia se těší oblíbené pozici, jako jeho dcera stělesňuje vlastnosti, kterých si cení, moudrost, strategii a inovace. Zeus se k ní často obrací pro radu v důležitých věcech. Rivalita Atény s Arachnem, smrtelným tkalcem, obzvláště ilustruje její ochranářskou, ale soutěživou povahu.
Když se Arachne chlubil, že dokáže splést lépe než bohyně Aténa v záchvatu vzteku, proměnila ji v pavouka, zdůrazňujíc důležitost respektování božstva a důsledků arogance. Tento příběh nejen podtrhuje postavení Atény jako ochránce řemesel, ale také odráží složitosti rivality a mentorství propletené božskými vztahy. Při pomoci různým hrdinům, od Persea po Heraklese, se vedení Atény rozšiřuje po celé řecké mytologii a ukazuje myšlenku, že moudrost a odvaha musí pracovat v tandemu, aby zvítězili nad nepřízní osudu. Její podpůrná role zdůrazňuje její význam jako mentora a ochránce pro ty, kteří sledují ušlechtilé snahy. Kulturní význam Atény dosáhl svého vrcholu v Aténách, kde byla uctívána jako patronka města. Parthenon, velkolepý chrám, který je jí zasvěcen, je architektonickým zázrakem a symbolem aténské pýchy. Složené sochy a rytiny chrámu zobrazují různé mýty a příběhy spojené s Aténou, posilující její ústřední roli v kulturní identitě města. Každoroční festival Panathenaia oslavil její přínos prostřednictvím atletických a uměleckých soutěží, procesí a obětí a podtrhl její dvojí roli válečnice a patronky umění. Tento festival nejen uctil Aténu, ale také podporoval smysl pro komunitu a hrdost Atéňanů. Vliv Atény navíc přesahoval mytologii, rezonovala s filozofy a spisovateli, kteří se ve svých dílech snažili stělesňovat její ideály inteligence, racionality a etického chování. Její odkaz inspiroval bezpočet vyprávění a zkoumání morálních a filozofických otázek, zajišťujících její relevanci v průběhu dějin. Aténa je silným stělesněním moudrosti, strategie a tvořivosti uvnitř řeckého panteonu. Jako bohyně moudrosti a boje je příkladem důležitosti intelektu a lstivosti nad pouhou silou, utváření jak válečných, tak každodenních životů smrtelníků. Díky své bohaté mytologii, složitým vztahům a kulturnímu významu zůstává Aténa stěžejní postavou starověké řecké mytologie, která odráží ctnosti a ideály, které byly ve společnosti uctívány. V obrovské a složité říši řecké mytologie se Apollón objevuje jako jedno z nejdůležitějších a mnohostranných božstev. Uznává se jako bůh světla, hudby, poezie, léčení a proroctví a odráží dualitu, která stělesňuje vitalitu i teplo slunce i její potenciál k destrukci. Narodil se mocnému Dia a Titaneze Let, Apollo je dvojčetem Artemis. Jeho narození je dramatický příběh, poznamenaný jeho vznikem plně dospělý a obrněný z čela Dia, který podtrhuje jeho spojení s moudrostí a intelektem. Toto zázračné zrození nejenže značí jeho božskou přirozenost, ale také ustavuje Apollóna jako symbol osvícení a racionálního myšlení. Vizuálně je Apollo často vykreslován jako pohledná, mladistvá postava, která stělesňuje idealizovanou krásu a půvab. Obvykle je zobrazován s lyrou, strunným hudebním nástrojem, který symbolizuje jeho spojení s hudbou a uměním a odráží moc, kterou má jako božskou můzu. Vavřínový věnec, další z jeho rozpoznatelných symbolů, slouží jako připomínka jeho vítězství v lásce k nymfě Dafne, která se proměnila ve vavřínový strom, aby mu unikla. Navíc v pozdější mytologii je Apollo zobrazen, jak řídí sluneční vozy po obloze, což dále zdůrazňuje jeho spojení se světlem a osvětlením. Jako bůh slunce představuje Apollón jasnost a osvícení. Jeho sluneční aspekt zdůrazňuje jeho roli nosiče světla, který vede smrtelníky nejen ve fyzické sférole, ale také v honbě za pravdou a poznáním. Jeho vliv sahá až do oblasti hudby a poezie, kde je uctíván jako božský patron umělců. Apollo inspiruje kreativitu a je často zobrazován jako vůdce můz, který živí umělecké aktivity lidstva. V oblasti uzdravování Apollo stělesňuje schopnost jak pro zdraví a nemoci, ukazuje složitost svých sil. Jeho spojení s medicínou prohlubuje jeho syn Asklepius, který se sám stává bohem uzdravování a zdůrazňuje Apollónův trvalý odkaz v umění zdraví a pohody. Apollova prorocká povaha je navíc dobře známá. Nejznámější je Delfské orákulum, kde komunikuje se smrtelníky a poskytuje kryptické rady a rady ohledně důležitých rozhodnutí. Příběhy, které definují Apolla, jsou bohaté na témata touhy, tvořivosti a morální složitosti. Jeho rodné vyprávění vyjadřuje nejen příchod mocného boha, ale také význam světla vynořujícího se z temnoty. V dojemném příběhu o Apollónovi a Dafne jsme svědky složitosti lásky. Apollova touha kontrastuje s touhou Dafne po autonomii.
Její proměna v vavřín slouží jako hořkosladké předsevzetí jejich bouřlivého vztahu a při jejím uctění Apollo prohlašuje vavřín za symbol vítězství a vzpomínek. Jeden z Apollonových výrazných mytologických příběhů zahrnuje hudební souboj se satyrem Marsyasem. Poté, co Marsyas najde dvojitou flétnu a vyzve Apolla k souboji, utrpí tragický osud, když prohraje. Apollo ho trestá tím, že ho zaživě stáhne z jeho arogance pochmurnou připomínku nebezpečí pýchy a respektu, který je dlužen božským postavám. Tento mýtus zdůrazňuje Apollovu uměleckou nadřazenost a zároveň posiluje význam pokory tváří v tvář talentu. Apollovy vztahy přesahují romantické aktivity. Sdílí úzké pouto se svou sestrou Artemis. Společně představují rovnováhu mezi civilizací a divočinou. Apollo jako organizátor společenského řádu a moudrosti a Artemis jako ochránce přírody a nezávislosti. I když se jejich panství liší, jejich spojení ukazuje hluboké vazby, které spojují olympské bohy. V celé řecké mytologii je Apollo často zobrazován jako prostředník a respektovaná osobnost mezi bohy. Jeho přátelství s božstvy, jako je Hermes, dále ilustrují jeho mnohovrstevnatý charakter, vyvažují kamarádství s povinnostmi božství. Jeho četné styky se smrtelníky a nymfami plodí potomky, kteří často stělesňují ideály, které představuje a zanechávají po sobě odkaz, který sahá daleko za jeho vlastní činy. Kulturní význam Apolla je hluboce zakořeněn ve starověkém Řecku. Tato setkání, uctívaná na festivalech věnovaných jemu, jako jsou pythianské hry v Delfách, slavily vedle uměleckých soutěží atletické soutěže, které odrážely jeho dvojí role jako boha sportu a inspirace. Jeho přítomnost ovlivnila nejen krajinu řeckého náboženství, ale i jeho filozofii a umění, představovala ideály harmonie, řádu a krásy, které byly vysoce ceněny. Shrnuto, Apollo stojí jako vitální a složitá postava v řecké mytologii, stělesňující složitou rovnováhu mezi světlem a temnotou, tvořivostí a destrukcí, poznáním a tajemstvím. Jeho bohatá vyprávění a atributy v současné kultuře stále rezonují a inspirují odkaz vycházející z ideálů krásy, umění a moudrosti. Jako bůh, který zosobňuje nesčetné nadání lidské zkušenosti, Apollův vliv přetrvává a připomíná nám sílu intelektu a tvořivosti v našich životech. V okouzlující doméně řecké mytologie vyniká Artemis jako jedna z nejuctívanějších bohyň, stělesňující nezávislost, sílu a prvotní síly přírody. Jako dcera Dia a Leta a dvojče Apolla představuje Artemis mnohostrannou postavu, která má nadvládu nad divočinou, lovem, porodem a měsícem. Artemis, často zobrazovaná jako půvabná a atletická mladá žena, se ohání lukem a nese chvění šípů, které symbolizují její obratnost lovkyně. Její oděv, typicky krátká tunika, která umožňuje volný pohyb, odráží její hluboké spojení s přírodou. Mezi běžné symboly, které jsou s ní spojovány, patří luk a šíp, předvádějící její dovednosti v lovu. Jelen, který označuje její roli ochránce volně žijících živočichů, a měsíc, s nímž je později spojena, zdůrazňující její spojení s ženskostí a přírodními cykly. Jako bohyně lovu oslavuje Artemis divoké, neskrocené aspekty světa. Stělesňuje krásu a divokost přírody, sloužící jako strážce lesů a polí. V této roli podporuje rovnováhu mezi ekosystémy a zasazuje se o soužití lidstva a přirozeného životního prostředí. Její ochranné instinkty přesahují hranice zvířat. Jako bohyně porodu je vyvolávána ženami během porodu, což dále zdůrazňuje její pečující vlastnosti. Artemisina mytologie je bohatá na příběhy, které odrážejí její sílu a autonomii. Její dramatický příběh o narození udává tón její nezávislé povaze. Ještě v děloze se narodila na ostrově Delos a v ukázce soběstačnosti pomáhá při porodu svého bratra, dvojčete Apolla. Tento raný akt ji uvádí jako silnou a schopnou postavu, nevázanou tradičními omezeními. Jedním z jejich nejvýraznějších rysů je její slib cistitosti, který symbolizuje její oddanost nezávislosti. Odpor Artemis k romantickým vztahům ilustruje její soulad s neskrocenými aspekty přírody a její roli ochránce žen a jejich autonomie. Tento slib ji odlišuje od mnoha jiných božstev a zdůrazňuje její jedinečné postavení v panteonu. Příběh o kalydonském Kane Kahant představuje druhou stránku Artemidy. Když král Oeneus zanedbává její uctění ve svých sklizních obětech, pošle impozantního kancara, aby za trest způsobil jeho zemi zmatek.
Následný lov se stává tragickou událostí, zdůrazňující její dualitu jako laskavého ochránce a zároveň nelítostného vykonavatelství respektu k božskému. Mýtus o Aktaionové dále zdůrazňuje její ochranářskou povahu. V tomto příběhu mladý lovec nešťastnou náhodou narazí na Artemis koupající se v odlehlém jezírku. Urazena jeho vniknutí do své soukromé chvilky promění ho v jelena, kterého pak ulovou jeho vlastní psy. Tato proměna slouží jako strašidelná připomínka následků, které plynou z nerespektování bohyně, zdůrazňování její nelítostné nezávislosti a hranic, které si vynucuje. Vztahy Artemis s jinými božstvy odrážejí její mnohostrannou povahu. Její pouto s Apolem je spojeno se vzájemným respektem, zatímco on představuje civilizaci a rozum, ona stělesňuje divoké, instinktivní aspekty života. Společně zdůrazňují rovnováhu mezi lidskou kulturou a přírodními silami. Její styky s jinými bohy často ukazují její nezávislost. Při styku s Panem, bohem divočiny, je příkladem kamarádství s přírodními božstvy. Její rivalita s Arachnem, smrtelníkem, který zpochybňuje její tkaní schopnosti, posiluje téma úcty k bohům a zdůrazňuje složitosti krásy a dovedností v její povaze. Kulturní význam Artemis je hluboký, její uctívání je vyjádřeno v různých chrámech a slavnostech po celém starověkém Řecku. Jeden z nejpozoruhodnějších chrámů, které jí byly zasvěceny, se nacházel v Efezu, známém jako jeden ze 7 divů starověkého světa, odrážející její význam v životě starověkých lidí. Festival Artemisia oslavil Artemis prostřednictvím atletických soutěží a loveckých soutěží, což dále podtrhovalo její spojení s fyzickou zdatností a přírodním světem. Tyto události posílily její roli ochránkyně divočiny a osobnosti posilování postavení žen. V průběhu dějin Artemis inspirovala bezpočet portrétů v literatuře a umění. Jako symbol síly, nezávislosti a spojení s přírodou představuje komplexní ideál ženskosti. Její mýty se často dotýkají témat genderových rolí a spletitých vztahů mezi lidstvem a přírodou, což z ní činí významnou postavu v diskuzích o starověku i současné společnosti. Na závěr Artemis stělesňuje harmonii síly a péče v řecké mytologii. Jako bohyně lovu a měsíce znamená důležitost nezávislosti a ochranných aspektů ženskosti. Prostřednictvím svých bohatých vyprávění, atributů a kulturního dopadu Artemis nadále rezonuje jako mocný symbol splnomocnění a spletitého vztahu mezi lidstvem a přírodním světem. Ve spletitém gobelínu řecké mytologie vyčnívá Ares jako bůh války, stělesňující násilné a chaotické aspekty konfliktu. Narodil se jako Zeus a Hera, v panteonu zastává významné postavení, ale jeho charakter často ostře kontrastuje s postavou jiných božstev, zejména jeho sestry Athény, která představuje strategii a moudrost v boji. Ares je obvykle zobrazován jako fyzicky impozantní postava oděný v brnění a se zbraněmi jako oštěpem a mečem. Někdy je zobrazován v doprovodu helmy a štítu nebo v jízdě na voze taženém mocnými koňmi, což odráží zuřivost bitvy a povahu válčení. Mezi symboly, které jsou s Ares běžně spojovány, patří sup a pes. Sup znamená smrt a následky násilí, zatímco pes představuje věrnost mísící se s divokostí, která doprovází válku, často považovanou za společníka uprostřed chaosu. Ares stělesňuje chaos a brutalitu války a odlišuje ho od strategičtějšího a disciplinovanějšího znázornění konfliktu stělesňovaného Athénou. Libuje si vřavě v bitvě, vzkvétá s emocí vzteku, strachu a krveprolití, které provázejí válčení. Tato vášeň pro násilí nejen podtrhuje jeho roli válečného božstva, ale také ilustruje temnější stránky lidské povahy a ničivost konfliktu. Jako stělesnění války je Ares často povolán vojáky, kteří hledají chrabrost a nadvládu v bitvě. Jeho pověst silného válečníka dále zdůrazňuje jeho neutuchající snahu o vítězství. Navíc jako zkušený chariotýr symbolizuje rychlost a hbitost, které jsou nepostradatelnými vlastnostmi v boji. Aresova přítomnost je prominentní v různých mýtech, které zdůrazňují jeho agresivní povahu a komplexní charakter. K jedné z jeho nejvýznamnějších zásnub dochází během trojské války, kde bojuje na straně Trójanů. Jeho nekontrolovatelný vztek a chaotická povaha z něj činí impozantní sílu na bojišti, která se střetává s hrdinskými postavami a je příkladem devastace války. Jeho účast zdůrazňuje ničivé důsledky konfliktu a jeho dopad na smrtelníky i bohy. Konflikt se neomezuje jen na smrtelnou sféru. Ares se často angažuje v bojích s jinými božstvy.
Jeho agresivní chování vede ke střetům s Aténou, zejména během trojské války, kde se jejich protikladné přístupy k válčení zaostřují. Zatímco se Aténa zasazuje o taktickou strategii, Aresovi se daří v chaotickém násilí, které představuje dichotomii mezi násilím a rozumem. Aresovi vztahy s ostatními bohy ukazují neklidnou energii, kterou stělesňuje. Jeho nechvalně proslulý milostný vztah s Afroditou, bohyní lásky a krásy, slouží jako pozoruhodné srovnání s jeho bojovnou povahou. Společně rodí děti jako Phobos, strach, a Deimos, teror, které symbolizují psychologický dopad války. Jejich spojení podtrhuje mytologické téma, že láska může existovat i v říši násilných bohů. Zajímavé je, že Aresova postava se často setkává s pohrdáním ostatními olympioniky kvůli jeho těkavé osobnosti. Příběhy líčí, jak byl kdysi zajat Aloadae, dvěma obry, kteří ho uvěznili v bronzové nádobě na celý rok. Tato epizoda zranitelnosti odhaluje, že navzdory svému postavení boha není Ares neporazitelný a zdůrazňuje pohrdání mnoha olympioniků vůči němu. Kulturní význam Areše přesahuje hranice mýtů. I když byl uctíván, jeho spánků bylo méně ve srovnání s jinými bohy jako Aténa nebo Zeus. Jeho hlavním kultovním centrem byla Sparta, město známé svými militaristickými hodnotami. Festivaly věnované Aresovi často oslavovaly bojovou zdatnost a přizpůsobovaly se kultuře těch, kdo uctívali sílu v bitvě. V průběhu dějin se Ares objevoval v mnoha uměleckých a literárních dílech, kde často slouží jako symbol válečné brutality. Jeho vyobrazení podtrhují drsnou realitu konfliktu a ilustrují důsledky nekontrolované agrese. Filozoficky Ares vybízí k diskusím o povaze války, křehké rovnováze mezi silou a brutalitou a o dvojím aspektu lidstva, o schopnosti chránit a ničit. Závěrem lze říci, že Ares je v řecké mytologii složitou postavou, stělesňující jak prvotní, tak chaotické aspekty války a násilí. I když je často vykreslován jako krvežíznivý a divoký válečník, hlubší průzkum odhaluje jeho mnohotvárnou povahu jako božstvo představující drsnou realitu a důsledky lidského konfliktu. Prostřednictvím svých různých mýtů, vztahů a kulturního významu zůstává Ares životně důležitým symbolem složitých emocí obklopujících válčení a vyzývá lidstvo, aby se zamyslilo nad cenou agrese a cenou za vítězství. V bohaté tapisérii řecké mytologie se Afrodité objevuje jako jedna z nejvýznamnějších a nejmocnějších bohyň stělesňující podstatu lásky, krásy, rozkoše a plození. Jako dcera Dia a Titanes Dione, nebo podle některých mýtů, když se vynořila z mořské pěny poté, co Kronus vykastroval Uran, zaujímá mezi božstvy jedinečné místo představující hlubokou a mnohotvárnou povahu touhy. Afroditin narození je zobrazeno v živém umění, často vizualizováno s tím, jak půvabně stoupá z mořských vln ve skořápce. Tento obraz zachycuje její éterickou krásu a hluboké spojení s větrem a mořem, symbolizující půvab a složitost lásky. Ve svých vyprávěních je oslavována nejen jako božstvo romantiky, ale také jako mocná síla, která ovlivňuje jak božské, tak smrtelné říši. Její vyobrazení ji často zobrazuje jako mladistvou, zářivou postavu, reprezentaci idealizované krásy a půvabu, symbolizující výšky ženského půvabu. Se svými neměnnými společníky, lukem a toulcem šípů, vládne mocí vzbuzovat lásku a touhu a zároveň vyvolávat žárlivost a svár. Mezi k ní připojenými symboly patří růže, která značí jak krásu, tak bolest, která může doprovázet lásku. Holubice, představující jemnost a mír, myrtský strom, posvátný pro ní jako symbol věčné lásky, a jablko, které stělesňuje touhu a pokušení. Jako bohyně lásky má Afrodité významný vliv na lidské emoce, podněcuje vášeň a pěstuje konexe. Je patronkou milenců, často se dovolává ve věcech romantiky a náklonnosti. Její schopnost pohupovat se srdci ilustruje její dvojí přirozenost jako pečující síly a zároveň stělesňuje chaos, který láska může někdy inspirovat. Její síly odrážejí složitost touhy, která může vést k radosti, ale také ke konfliktům a zmatkům, protože se často ocitá v centru jak romantických setkání, tak dramatických konfrontací. Jedním z nejznámějších mýtů, které ji obklopují, je pařížské smání. V tomto příběhu bohyně svárů Eris hodí zlaté jablko s nápisem To the fairest mezi bohyněmi.
Héra, Athéna a Afrodita si nárokují titul, což vede Paříž trojského prince k rozhodnutí o soutěži. Každá bohyně nabízí úplatek, aby ovlivnila jeho rozhodnutí, přičemž mu Afrodita slibuje lásku Heleny, nejkrásnější smrtelné ženy. Pařížská volba Afrodite nakonec vede k trojské válce a ukazuje její schopnost podněcovat lásku i konflikt. Dalším dojemným příběhem je příběh Afrodite a Adonise, krásného mladíka, kterého hluboce miluje. Je tragické, že Adonis je zabit divočou, ztráta, která uvrhne Afroditu do hlubokého zármutku. Ve svém zármutku zavádí na jeho počest každoroční obřady, které odrážejí cyklickou povahu života, smrti a znovuzrození spojeného s láskou. Toto vyprávění shrnuje radost i úzkost, která je vlastní honbě za láskou. Afrodita je také často spojována s ostrovem Cythera, kde byla uctívána, a termín Cytherea slouží jako přídomek, který vyvolává její božskou přirozenost. Její spojení s ostrovy jako Cythera a Kypr posiluje její vazby k moři, kráse a romantickým snahám. Z kulturního hlediska Afroditin význam naplňuje starověkou řeckou společnost. Šťavnatě uctívané její chrámy, jako například slavný chrám Afrodite v Korintu, sloužily jako centra oddanosti a úcty, připomínající její vliv na lásku a krásu. Oslavy jako festival Afrodisia ukázaly její význam prostřednictvím rituálů zdůrazňujících lásku, harmonii a umělecké vyjádření. Tyto slavnosti zahrnovaly oběti a představení, stělesňující ducha radosti, který představuje. V celém umění a literatuře přetrval Afroditin obraz napříč věky. Portrétována v bezpočtu soch, obrazů a básní, symbolizuje ideály krásy a lásky, inspiruje tvůrce a myslitele. Její přítomnost vybízí k zamyšlení nad lidskými vztahy, podstatou touhy a souhrou radosti a chaosu v lásce. Souhrnně řečeno, Afrodite zůstává bohatou a mnohostrannou bohyní, která představuje hlubiny lásky, krásy a složitosti touhy. Její vyprávění odráží nejen vášeň a extázi spojenou s láskou, ale také potenciál pro konflikt a zmatek, který může vzniknout. Prostřednictvím svých symbolů, mýtů a kulturního významu Afrodité stělesňuje nadčasovou fascinaci tématem lásky a nadále rezonuje napříč lidskou zkušeností. Ve spletité krajině řecké mytologie vyniká Hefajstos jako bůh ohně, kovoobrábění a řemeslné práce. Známý pro své zručné umění, Hefajstos zaujímá jedinečnou a klíčovou roli mezi olympskými bohy. Jako syn Dia a Héry představuje nejen práci stvoření, ale také krásu, která může vzniknout z kvalifikovaného řemeslného umění. Hefajstos je často zobrazován jako robustní vousatá postava, ponořená do své práce v kovárně. Jeho vzhled může zvýraznit jeho řemeslnou zručnost nad konvenčními měřítky krásy. Dokonce je někdy zobrazován jako deformovaný nebo chromý, což odráží jeho zranitelnost a odolnost. Mezi klíčové symboly spojené s Hefajstem patří kladivo a kovadina, základní nástroje kováře, které reprezentují jeho oddanost stvoření. Oheň, zdroj transformace a tvořivosti v jeho kovárně, podtrhuje dvojí povahu jeho schopností. Navíc je napojen na automaty, pozoruhodné mechanické výtvory, které předvádějí jeho vynalézavost a umělecké dovednosti. Hefajstovy role zahrnují různé oblasti, což z něj činí složitou postavu v řecké mytologii. Jako bůh kovářů a kovodělníků je patronem řemeslníků a řemeslníků, oslavován pro práci spojenou s vytvářením funkčních a krásných předmětů. Jeho spojení s ohněm mu umožňuje tvarovat a formovat suroviny, přetvářet je v mistrovská díla, která odrážejí užitek i umění. Jedním z nejpozoruhodnějších aspektů Hefajstova charakteru je jeho zázemí. Jeho narození slouží jako důkaz jeho síly a bojů. Podle mytologie se Hefajstos narodil deformovaný a v některých případech ho jeho matka Héra odmítla kvůli jeho vzhledu, což vedlo k tomu, že ho vyhostila z hory Olymp. Toto opuštění zdůrazňuje témata odolnosti a odhodlání, kdy Hefajstos překonává nepřízeň osudu a stává se mistrem řemeslníkem. Hefajstos má prý velkolepou kovárnu pod Etnou, kde neúnavně pracuje u kovadliny. Intenzivní teplo z jeho kovárny je často symbolicky spojeno se vulkanickou činností, což posiluje spojení mezi jeho božskými schopnostmi a syrovou silou přírody. Jeho výtvory jsou legendární a zahrnují významné artefakty nezbytné pro bohy a hrdiny. Mezi jeho nejznámější díla patří Zeusovy blesky, které symbolizují autoritu, kouzelný pás pro Afroditu,
posilující její krásu, a impozantní Achillovo brnění představující ochranu a chrabrost. Významný příběh, který ilustruje Hefajstovy složitosti, je jeho vztah s Afroditou. Navzdory svým fyzickým nedokonalostem se ožení s bohyní lásky a krásy. Jejich svazek je často plný napětí, protože Afrodita je nechvalně nevěrná, zejména s Aresem, bohem války. Tento vztah, poznamenaný láskou i zradou, kontrastuje ideály krásy s uměním řemeslné zručnosti a povzbuzuje k zamyšlení nad podstatou touhy a společnosti. Hefajstovy interakce s jinými božstvy odhalují spletitost božských vztahů. Jako syn Dia a Héry prožívá bouřlivé spojení se svými rodiči. Zatímco on má velkou úctu mezi bohy díky své dovednosti, jeho vnímaná ošklivost přináší pocity izolace a odmítnutí. Jeho sestra Athéna mu často slouží jako kontrast představující ideál božské krásy vedle talentu umění. Kulturně bylo uctívání Hefajsta obzvláště významné v oblastech známých metalurgií a řemeslnou zručností. Chrámy, které mu byly zasvěceny, sloužily jako centra oddanosti kvalifikovaných pracovníků, což podtrhovalo spojitost mezi božskou přízní a řemeslným uměním. I když nebyl tak uctíván jako ostatní bohové, oslavy spojené s řemeslnou zručností zdůrazňovaly hodnotu kladenou na kvalifikovanou pracovní sílu. V průběhu dějin Hefajstos inspiroval četná vyobrazení v umění a literatuře a předváděl úctu k řemeslným dovednostem. Jeho příběhy se zabývají tématy odolnosti, tvořivosti a důležitosti řemeslné zručnosti, ilustrující sílu stvoření a krásu nalezenou v práci. Shrnuto, Hefajstos je mnohovrstevnaté a komplexní božstvo, stělesňující ideály umění, řemeslné práce a vytrvalosti. Jako bůh kovářství a řemeslníků představuje pilnou práci, která transformuje suroviny v něco mimořádného. Jeho mýty a atributy ilustrují význam vynalézavosti a tvořivosti ve smrtelných i božských snahách, což z něj činí podstatnou postavu v řecké mytologii a kultuře. V bohaté a složité mytologii starověkého Řecka vyniká Hermes jako jedno z nejvšestrannějších a nejdůležitějších božstev. Hermes, známý jako posel bohů, stělesňuje vlastnosti rychlosti, mazanosti a komunikace. Je také spojován s obchodem, cestováním a hranicemi mezi smrtelnou a božskou říší, což z něj činí základní postavu v řeckém panteonu. Hermes je synem Dia a nymfy Mají a je často zobrazován jako mladistvá postava, charakterizovaná jeho atletickou postavou a hbitostí. Jeho oděv typicky zahrnuje okřídlenou helmu, petasos, a okřídlené sandály, talárie, symboly jeho rychlé povahy a schopnosti snadno přecházejí říše. Tyto atributy odrážejí jeho roli průvodce a posla, schopného proplout jak pozemským, tak nebeským. Kromě fyzických reprezentací je Hermes spojován s několika nástroji, které dále podtrhují jeho domény. Caduceus, hůl propletená se 2 hady, je jedním z jeho nejznámějších symbolů, často mylně spojovaných s medicínou, ale původně představující mír a obchod. Hermes je také spojen s konceptem hranic, který vede cestovatele mezi světy a představuje průnik různých říší. Jako hlasatel Olympu doručuje Hermes poselství a příkazy od bohů smrtelníkům a naopak. Jeho role komunikátora zdůrazňuje důležitost spojení a porozumění mezi těmito sférami, které je stěžejní pro mnoho mýtů. Hermes je uctíván jako patron kupců a cestovatelů. Na obchod a výměnu zboží dohlíží, což symbolizuje obchodní tok a nezbytnost komunikace v obchodních jednáních. Hermes také hraje klíčovou roli při vedení duší do podsvětí. Známý jako Hermes Psychopompos zajišťuje, aby zesnulý bezpečně navigoval svůj průchod do posmrtného života a zdůrazňuje své postavení jako spojnice mezi životem a smrtí. Hermes je často zobrazován jako chytrý a vynalézavý podvodník. Jeho mazaný charakter mu umožňuje přebovat ostatní a často se zapojuje do hravých plánů. Tento aspekt jeho charakteru dodává jeho mytologii na složitosti, ilustruje dualitu klamu a pravdy. Hermes se objevuje v mnoha mýtech, které zdůrazňují jeho jedinečné vlastnosti a mnohostrannou povahu. Jeden z nejslavnějších příběhů zobrazuje jeho chytrost od okamžiku jeho narození. Podle mýtu se narodil v jeskyni na hoře Mount Silen a okamžitě předvedl svou vynalézavou povahu. Jen pár hodin po jeho narození ukradl Hermes dobytek svému nevlastnímu bratrovi Apolónovi. Aby zakryl své stopy, chytře vyrobil první liru z želvího krunýře, čímž demonstroval jak svůj hudební talent, tak svou mazanost.
Tento akt krádeže vedl ke střetu s Apolem, který zuřil kvůli ztrátě svého dobytka. Hermes však Apola okouzlil svou hudbou a navrhl obchod s Lyrou výměnou za Caduceus a titul ochránce stát. Tento mýtus nejen ukazuje Hermesův důvtip, ale také zdůrazňuje jeho schopnost zprostředkovat a narovnat rovnováhu mezi konfliktními stranami. Dalším významným mýtem je příběh o Hermesovi a objevení ohně, kde je mu připisováno, že přinesl tento základní prvek do lidstva. V některých verzích krade palbu bohům, aby se o ni podělil se smrtelníky a zdůrazňuje svou roli dobrodince lidské civilizace. Hermes se navíc výrazně objevuje v příběhu o trojské válce. Hraje zásadní roli ve vedení hrdiny Odysseus přes různé výzvy na jeho cestě domů, poskytuje mu neocenitelné rady a zásahy, kdykoliv je to nutné. Jeho pomoc podtrhuje jeho význam ochránce cestovatelů a jeho schopnost orientovat se ve složitostech lidské zkušenosti. Hermesovy vztahy s jinými bohy a smrtelníky dále ilustrují jeho komplexní charakter. S Apollem sdílí obzvláště úzké pouto, které pramení z jejich mytologických setkání po Hermesově narození. Jejich vztah se vyvíjí od rivality k přátelství, přičemž Hermes se stává uctívanou postavou mezi olympioniky. Jako posel se Hermes často stýká s jinými božstvy, včetně Dia, který se na něj spoléhá při rychlé komunikaci. Často slouží jako prostředník, který usnadňuje dialog a vyjednávání mezi bohy. Tento aspekt jeho charakteru podtrhuje jeho roli mostu mezi říšemi a bytostmi. Hermes má také romantické vztahy s různými nymfami a božstvy, což má za následek mnoho potomků, včetně Pana, boha přírody, a chtonských božstev známých jako hermafroditové. Jeho styky se smrtelníky a božstvy posilují jeho roli v propletení božských a lidských zkušeností. Hermův vliv přesahuje mytologii do kulturní struktury starověké řecké společnosti. Byl široce uctíván, mnoho svatyní a oltářů mu bylo věnováno po celém Řecku. Díky svým atributům a doménám byl obzvláště přitažlivý pro cestovatele, obchodníky a ty, kteří hledali vodítko při přechodech nebo cestách. Festivaly věnované společnosti Hermes často zahrnovaly atletické soutěže a umělecké akce, které odrážely jeho spojení se sportem i kreativitou. Jeho hravá a mazaná povaha rezonovala s řeckými ideály chytrosti a vynalézavosti, což z něj dělalo milovanou postavu ve veřejné i soukromé sféry. V umění a literatuře se Hermes rozsáhle objevuje a často představuje témata komunikace, obchodu a složitostí života. Jeho postava slouží jako připomínka rovnováhy mezi smrtelným a božským, nabízí vhled do důležitosti konektivity a porozumění v lidských vztazích. Hermes je mnohotvárné božstvo v řecké mytologii, stělesňující vlastnosti posla, průvodce, podvodníka a ochránce. Jeho role zahrnují komunikaci, obchod a průsečík života a smrti, předvádějící postavu bohatou na složitost a význam. Prostřednictvím svých různých mýtů a vztahů Hermes slouží jako životně důležitá postava v panteonu a připomíná nám sílu slov, důležitost obchodu a nutnost spojení v rozlehlém a spletitém světě. V bohaté tapisérii řecké mytologie je panteon obydlen četnými božstvy, z nichž každé stělesňuje odlišné aspekty života a přírody. Mezi těmito božskými postavami zaujímá Demeter zásadní roli jako bohyně zemědělství, úrodnosti a sklizně. Vliv Demeterové, uctívaný farmáři a komunitami po celém starověkém Řecku přesahuje pouhou výživu. Představuje spletité spojení mezi lidstvem a zemí a stělesňuje cykly výsadby, pěstování a sklizně. Demeter je dcerou titánů Kronos a Rhea a je pozoruhodně sestrou Dia, krále bohů. Toto rodinné spojení ji řadí do horních pater božské hierarchie. V uměleckých stvárnostech je Demeter často zobrazován jako zralá žena, symbolizující výchovné a bohaté aspekty plodnosti. Často je zobrazována v dlouhém, rozevlátém rouchu, ozdobeném přírodními motivy, které odrážejí její spojení se zemí, a běžně nosí svazek pšenice nebo roh hojnosti, symboly hojnosti a výživy. Tyto atributy nejen značí její nadvládu nad zemědělstvím, ale také ilustrují hlubokou úctu, kterou starověcí Řekové chovali k úrodnosti půdy. Odpovědnost Demeterové zahrnuje růst všech rostlin a plodin a označuje ji za ústřední postavu agrární společnosti. Jako bohyně, která vládne sklizni, je přímo spojena s blahem zemědělců a úspěchem jejich úrody. Její uctívání je hluboce zakořeněno v agrárních rituálech a zemědělských slavnostech s obětmi pro zajištění prosperující sklizně.
Demeterová byla často uctívána různými obřady a farmáři se modlili za její požehnání a hledali přízeň ve svých zemědělských snahách. Ústředním bodem její identity je její hluboká láska a oddanost své dceři Persefoně. Tento vztah nejen ilustruje pouto mezi matkou a dítětem, ale také slouží jako základ pro jeden z nejznámějších mýtů v řecké mytologii, který vysvětluje měnící se roční období. Únisk Persefony Hádem, bohem podsvětí, je stěžejní příběh, který zdůrazňuje hloubku Demeterova zármutku a jeho hmatatelných účinků na přírodní svět. Podle mýtu, když je Persefona odvedena do podsvětí, má Demeter zlomené srdce a vstupuje do stavu smutku. Zdrcená zármutkem odebírá své dary ze země, což vede ke katastrofickému období zimy a hladomoru. Úroda se nedaří růst a svět se stává neplodným, stělesněním její úzkosti. Tento mýtus s sebou nese hluboká témata ztráty a obnovy. Ilustruje souvislost mezi mateřskou láskou a přírodními cykly. Nakonec Zeus zasáhne, aby zprostředkoval jednání mezi Demetrem a Hádem a vyjedná řešení, jak obnovit rovnováhu. V kompromisu je Persefone dovoleno vrátit se ke své matce na část roku, což je období, které odpovídá jaru a létu. Její čas strávený v podsvětí však symbolizuje podzim a zimu. Tento cyklický návrat, střídavá přítomnost Persefony ve světě živých a říši mrtvých, slouží jako mytologické vysvětlení měnících se ročních období, které shrnuje myšlenku života, smrti a znovuzrození. Vliv Demeterové se vztahuje na starověké řecké kultuře, kde byla nejen uctívána jako božstvo zemědělství, ale také uctívána pro svou roli v úrodnosti země a blahobytu rodin. Eleusínské záhady, posvátné obřady pořádané na její počest v Eleusisu, zdůrazňovaly její spojení se zemědělským cyklem a záhadami života a smrti. Tyto tajnůstkářské rituály slibovaly zasvěcení posmrtného života a byly nápomocné při spojování božstva s lidskou zkušeností. Demeterovy výchovné atributy ji navíc stavěly do pozice ochránkyně žen a dětí, zdůrazňovaly její význam v rodinných strukturách. Její mýty a uctívání ilustrují hodnotu, kterou starověcí Řekové přikládají zemědělství, rodině a propojenosti přírody a lidskosti. Festivaly na její počest, jako například Tesmoforia, oslavovaly plodnost země a posílily komunitní vazby prostřednictvím zemědělských postupů. Demeter je mocným symbolem zemědělství, plodnosti a výchovných aspektů mateřství ve starověkém řeckém panteonu. Její vztah s Persefonou slouží nejen jako vyprávění o ztrátě a opětovném shledání, ale také jako hluboké zamyšlení nad cykly života a měnícími se ročními obdobími. Prostřednictvím svých atributů, mýtů a kulturního významu představuje Demeterová životně důležité spojení mezi lidstvem a zemí a připomíná nám důležitost vděčnosti a úcty k přirozenému světu, který nás udržuje při životě. Při zkoumání Demeterové a její role ve starověkém řeckém panteonu získáváme vhled do hodnot a přesvědčení, které formovaly řeckou společnost, do spletitého uznání životních sil přírody a trvalých pout lásky, která definují lidskou zkušenost. Dionysos, v římské mytologii známý jako Bacchus, zaujímá v řecké mytologii významné místo jako bůh vína, veselí a divadla. Dionysus, oslavovaný pro svého pulzujícího ducha, stělesňuje radosti života, zejména ty, které jsou spojeny s vínem, hodováním a extatickými slavnostmi. Často je zobrazován jako mladistvá a charismatická postava s dlouhými vlasy zdobenými vinnou révou nebo břečťanovými listy, které symbolizují jak plodnost, tak štědrost přírody. Na jedné straně obvykle drží pohár na víno, známý jako kantaros, nebo svírá shluk hroznů, což odráží jeho přímou spojitost s vinařstvím a radostí z pití. Ústředním bodem jeho uctívání je koncept extáze a transformace. Dionysovské obřady, charakterizované divokými oslavami hudby, tance a konzumací vína, byly nedílnou součástí jeho uctívání. Tyto rituály podporovaly společný zážitek, umožňující účastníkům vstoupit do stavu změněného vědomí, symbolizujícího osvobozující sílu Dionýsovy božské přítomnosti. Extatické tance a písně během těchto obřadů nejen slavily sklizeň vinné révy, ale také sloužily jako svědectví o transformativní kvalitě spojené s intoxikací a emocionálním uvolněním, které následovalo. Jako patron umění, zejména divadla, Dionýs významně ovlivnil kulturní krajinu starověkého Řecka. Věří se, že Řekům představil dramatické umění,
a tak se stal ústřední postavou festivalu Dionysia, série divadelních představení věnovaných jemu. Během těchto slavností dramatici předváděl svá díla a uváděl tragická a komediální vyprávění, která často zkoumala témata spojená s jeho božskými hrdinskými činy. Odvíjení divadla na jeho počest podtrhlo hluboké spojení mezi božskou a lidskou tvořivostí, stejně jako roli představení ve společnosti. Mytologie obklopující Dionýs je bohatá a vrstevná. Jeho narození je zahaleno dramatickými okolnostmi. Narodil se ze spojení Dia a Semele, smrtelné ženy. Poté, co Diova žena Héru oklame Semele, aby požádal o setkání s jejím milencem v jeho pravé božské podobě, Semele tragicky zahyne. Zeus, který zachraňuje nenarozeného Dionýse, ho zachrání tím, že ho zašije do stehna, dokud není připraven se narodit. Tento jedinečný porod znamená prolnutí smrtelné a božské existence a udává tón jeho dvojí přirozenosti, božské i hluboce spjaté s lidstvem. Když se Dionýs vydává na cestu za svým uctíváním, čelí četným výzvám. Rozsáhle cestuje, představuje kulturu vína a veselí různým národy. Klíčovou epizodou v jeho mýtu je jeho setkání s Pentheem, králem Téb. Když Pentheus odmítá uznat Dionýsovo božství a považuje jeho extatické uctívání za pouhé barbarství, pokouší se boha uvěznit. Jako odplatu Dionýsa dohání Penthea k šílenství, což ho vede ke špehování Bakae, jeho následovnic, zatímco se účastní bouřlivé slavnosti. Pentheus, který je považován za divoké zvíře, potká tragický osud z rukou své vlastní matky, který je příkladem nebezpečí spojeného s popíráním prvotních přírodních sil, které Dionýs představuje. Dionýsova shromáždění zahrnují následovníky známé jako Maenádové, kteří naplno stělesňují jeho ducha prostřednictvím extatických tanců a divokých oslav. Tato shromáždění umožnila jednotlivcům uniknout společenským normám a napojit se na jejich instinktivní já, zdůrazňující rovnováhu mezi civilizací a přírodou. V řecké společnosti byl Dionysus nejen uctíván pro své spojení s vínem, ale také oslavován za své zásluhy o umění, společenskou jednotu a zkoumání lidských emocí. Jeho slavnosti, zejména Dionysie, vzkvétaly jako společné oslavy tvořivosti, vytvářející spojení mezi jednotlivci a božskými. Každé jaro, když začaly kvést vinné révy, ho společenstva ctila, což podtrhovalo cyklický vztah mezi lidstvem a zemí. Prostřednictvím umělecké a literární čočky se Dionýsova postava vyvíjí v mocný symbol extáze, tvořivosti a vrozených složitostí lidské povahy. Slouží jako připomínka základní rovnováhy mezi pořádkem a chaosem, introspekcí a nevázaností. Příběhy, které ho obklopují, osvětlují oslavu života ve všech jeho aspektech, odrážejí radosti, zápasy a transformativní momenty, které definují lidskou zkušenost. Na závěr Dionýsa představuje důkaz vrozené duality existence. Představuje jak opojné radosti života, tak hlubší, často chaotické pravdy, které je provázejí. Jako bůh vína, veselí a umění inspiruje generace k tomu, aby přijímali tvořivost a oslavovali krásu nalezenou v extázi života.